Takže nazdar lidi, tady je Kolario a Vašík CZ. tohle je informačka a tohle je náš nový kanál. Doufáme, že nás nebudete nějak extrémně hejtovat a že vůbec nás nebudete hejtovat. Budeme natáčet Minecraft, TF a Vašek sám bude natáčet. Já nevím, tak třeba teďka Splinter Cell, Blacklet jsem si dneska objednal. Dneska to je 28. Někdy bychom mohli třeba Battlefield 3 nebo ještě Assassin's Můžeme- Creed 3, Třeba i Call of Duty, Modern Warfare, no 3. nebo už Ghosta, nevím. No to bude potom na vás. Takže to bylo opravdu krátký video, ale to asi stačí. Takže čus.